No to je hezký, takhle se tam ještě zasměj. Já jsem to chtěl přejít celý sám, což Milátka teda jako absolutně nepřipustila. Jsem propukla v hrozný pláč, že mě tady jako 3 týdny nechá a že se 3 týdny neuvidíme a tak. Začala brečet, že jsem jí slíbil to, že z ní udělám polárnici a že musí jet jako nutně se mnou. Takže jsem mu nějak tak jako naprosto bez nátlaku navrhla, že bych to mohla absolvovat s ním. Tak jsem říkal, že teda jako jo, no. Takže jsme jeli spolu takhle, no. Zdravice z Polárního expresu. Včera jsme nasedli ve Stockholmu do vlaku a dneska už jsme za Polárním kruhem. My jsme vlastně tam přijeli a první co, tak začala vichřice, takže hned, aniž bychom vyšli, tak už jsme měli půl dne zpoždění, protože místo toho, aby jsme mohli vyrazit ráno, tak jsme museli vyrazit až večer, nebo teda po obědě. Přicházela bouře, těch 120 km za hodinu, přicházela vánice, měli jsme vítr, měli jsme teplo, měli jsme mokrý sníh, boby se nám do toho bořily, bylo to hrozně těžký. Vítr přes 100 km v hodině, prostě nárazy a ještě samozřejmě ono to foukalo od jihu, jo, a my jsme šli na jih, takže přímo proti nám. My jsme vlastně byli připravení na teploty nějakých minus 35 a měli jsme od Sira Josefa ten nejteplejší spacák a ty nejteplejší rukavice a tohle. To bylo bláznovství se vůbec jako pokoušet v tom někam vyrazit. Nakonec se ukázalo, že ta zima, zrovna na tady tom čundru, vůbec nebyla ten největší problém. Tak pojď. Pojď. Nazvali jsme si lyže a hnedka, jak jsme vyrazili z Abiska, tak tam byl takový malilinkatej jako svážek takhle dolů. No tak já už na tom malinkatém svážku jsem se asi 3krát vysekala, ale úplně jakože brutálně. Dokonce mě přejeli moje vlastní boby, ale už jsme tady. Ten začátek byl strašný, jako prostě no. Jako, ona neumí moc jezdit na sjezdovkách a na těch běžkách jako vůbec prostě no, takže to byla jako tragédie no. Mě fakt chvilkama bylo líto, chvilkami mi s tím samozřejmě úplně vytáčela, že prostě jsem to zadní musel řešit a tohleto. No, ale no, nebyla dobrý lyžař vůbec to bylo víc na zemi než na těch lyžích prostě no. Jako když pak fouknul vítr, že jo, nebo něco takového, tak furt padala. Jo? Jak jsme asi nepředpokládali, že ten terén bude tak moc nahoru dolů, jak ve výsledku byl. Jako byly tam takový dílčí momenty. Dejme tomu, když jsme zrovna měli nějaký těžký úsek nějakého těžkého terénu. Jo. A pro mě to znamenalo, že já jsem to celý sjel. Sám jsem se tam několikrát rozsekal, vyčerpaný jsem to dojel dolů, že jo. No a teď jsem věděl, že ta Milátka to prostě absolutně nemá šanci sjet, aniž by se prostě nějakým způsobem zrakivila, že jo. Takže pro mě to znamenalo to nechat tam dole boby, celý si to vyšlápnout nahoru ten kopec, já nevím, třeba 1,5 kilometru dlouhý, velký převýšení, vzít ty Milátky boby a sjet to znova. Jo, a to bylo hrozně vyčerpávající. Říkám, kurňa, jak to, že to neumí, jako, jo? Prostě proč já se do prčic musím vrátit na ten kopec a prostě teď vzít ty boby, jo? Mám pak pocit, že mě máš jak koule na noze akorát. Proč brečíš? No, protože jsem ti nestačila. A musíš mi pak vzít věci, aby jsem měla lehčí boby, než máš ty. Jakmile je nějaká trošku vypjatější situace, víš, tak jak má každý ty svoje ventily, tak Jirka ten prostě chrlí ty nadávky, tomu pomůže vždycky, no a já propuknu v pláč. Ale já třeba brečím nejenom, jako když je něco špatně, já brečím třeba i štěstím. Jo, to aby to nebylo, že jenom jako vždycky pláču, když jsem smutná. Kilometr před náma byl nějaký přístřešek, tam občas jsou takhle windsheltery.
Takže tam jsme zakempili a říkali jsme si, no dobrý, tak jako vydržíme do zítra a pak dojdeme na tu chatu a uvidíme, co dál. V tomhle jídě by nešlo. Sice bychom měli možná nezapomenutelný zážitek, kdybychom v tom postavili stan a ještě se snažili v tom stanu nocovat. Nebo Pokud tak. bychom se teda běhli umrzlé na obličej. No a my jsme tam přišli a už tam bylo 6 lidí. Takže nás tam bylo 8. No a druhý den nám od Kima přišla předpověď počasí, že to počasí se nemá zlepšovat a že má furt foukat takhle strašný vítr, vichřice. No a jak jsme se tak jako po nějakých debatách rozhodli, že tam zůstaneme celý den a přespíme tam do dalšího dne, takže vlastně druhou noc, že tam zůstaneme. No a pak přišla parta 10 Belgičanů, který se rozhodli, že teda jdou dál, ty šli stejným směrem jako my. No a za hodinu a půl nebo za hodinu přišli ty Belgičani, že jo, úplně vyděšený, mokrý, vyřízený, prostě úplně v totálním helu, že ušli asi kilometr, že jo, prostě a pak je ta vichřice, ta vánice zahnala zpátky do toho přístřežku, jako no. Knielen, knielen wij neder. Door de stilte weer klinkt onze beek. Luisterend, fluisterend kruinen neer. En sterren staan al teder. Geef ons, Heer, zegen en rust en vrede. Czech Republic, 12 points from the Belgian juries. We always think we have the best beer, but the Czech is, they're older and pretty good. Yeah. Thank you, Czechia, for beer. Takže nás tam na tady tom jako mini place spolu 14. Ale bylo to fajn, oni měli jako spoustu whisky s sebou a tak. Ty měli plný Bobby Johnnyho velkrát, takže to byla prča, jako no. Ty tam prostě chlastali furt a to bylo strašně vtipný, jako no. Kdy se ti povede strávit noc s 10 Belgičanama? Aha. Další den z toho přístřežku jsme došli na Alesjaure, což bylo asi jenom 8 kilometrů. A no, sice byla docela dobrá viditelnost, ale furt foukalo a z boku a boby se nám převracely a milátka padala prostě a došli jsme na tu chatu a říkáme ne, prostě prdíme na to, musíme to změnit. Musíme něco přehodnotit, protože to prostě nešlo to takhle jít. Jsme tady na Alesjaure a musíme to vystoupat tady tenhle s tím údolí. Já to prostě neutáhnu, takhle strašně těžký. Tak nevím, jestli nebude lepší prostě zvolit tu variantu toho, že tady necháme na Alesjaure půlku zásob. Ale Když mě to je fakt hrozně těžký, ty boby. No tak tady nechám. Ale víš co, mě to tam vždycky prostě úplně chytne v nějakém bodu, kdy mě to prostě táhne do zádu. A pak jako už s tím nic nenadělám. No tak tady Jestli teda máme převýšení jak kráva, tak já nevím. Ty mluvíš prostě, Milá? Kráva není prostý slovo. Takže jsme začali odlehčovat, to byla jediná varianta. Museli jsme prostě vyházet nějaké věci. Takže Milátka, co vlastně strávila 2 dny tím, že připravovala nějaký snídaně a takovéhle věci, no tak to tam skončilo v Kadibuce. Jo, takže jsme odlehčili další třeba 20-25 kg. Další věc je ta, že celá ta trasa vlastně na začátku a na konci, tam jsou docela relativně blízko od sebe různý chaty. Jako zítra to tady bude nejhorší, tohle bude nejhorší místo a pak už tady pak na tu Selku je to zase nějaký... Na Selku? Na těch posledních 6 kilometrů je to třeba jako z kopce víceméně, jo, takže... Ale tohle těch prvních 16 kilometrů bude trpení, no. Nebo respektive... Mně se líbí, jak máme přejmenovaný všechny ty. Čača, Selka. Tak já to neumím slovit, jo. Já to nevím přečíst. Přeplánovali jsme to, že budeme hrdinové a budeme spát ve stanu, protože to by bylo jako... No vlastně takový naivní, víš, nebo jako snažit se tam, když máš od chaty k chatě 10 kiláků a jsi rád, že to prostě ujdeš, vysušíš si tam mokré věci, protože teploty byly kolem 0, tím pádem to tak jako furt utávalo a to. Takže v tom se to změnilo. Že bychom se nechali zásoby do Quick-Joku, což je nějakých 180 km odsaď. No, takže jsme tam poprosili tým lidi na recepci, aby nám tohle co zařídili. To majstrštyk Milátky vůbec nechápu, jak je přesvědčila, jako, že to nějak platili ze svýho a my jsme jim to tam posílali, něco tak je to prostě strašný. To je hrozný štítku, jako no. To nepochopíš prostě. Ono to docela vychází. Já si totiž myslím, že Jirka si mě se ubere jako talisman. To je její super schopnost, mít štěstí, mít kliku. Je to hrdina.
Je to bombardák, kruťák. Ten první týden si myslím, že pro ní byl jako poměrně očistec. Kort tím, když tam byly ještě nějaký sjezdy prudký nebo takhle, tak to si odtrpěla, odpadala. Teď jsme konec konců si mysleli, že má zlomenou ruku, že? Jak tam prostě, když jsme tam přijížděli na Teusa Jaure, myslím, tak se tam jako pošklivě vysekala a přisedla si ruku, takže to jsme se báli, že ji má zlomenou. My jsme akorát chytili na chvilinku signál, tak se hlásíme, že jsme živí a zdraví. Jenom trošku promočený, protože tady nějaký strašný vedro a je tady kolem nuly a máme všechno mokrý úplně. No a vůbec nám to nejde tak, jak jsme si mysleli a jsme daleko pomalejší a jsme ještě ani ne ve čtvrtině trasy a tak. Protože jsme měli týden v kuse, jsme měli vychřici bouři, bylo to hrozný a jsme se trápili úplně strašně moc. A tak snad nám to půjde o něco rychleji za chviličku. Já tady mám něco s packou, ale to bude dobrý, to se prostě nějak to... Něco jsem si tam udělala s rukou při jednom ze svých četných pádů a jsem se bála, jakože že budu muset skončit, že jo. A to se mi vůbec jako nelíbilo, to se mi vůbec nehodilo do mýho plánu. Kdyby si Milátka zlomila ruku, tak tu bychom skončili. To bylo jasný. Naštěstí se to nepotvrdilo. Jupi! Malé vítězství Milady Vankátové! No a pak se změnilo počasí a už jsme si začali být tak jako i jistější. No a pak už to byla pohoda, pak už to bylo dobrý. Čeká nás dneska asi 33 km nebo kolik? Prostě jak jsme odpočili, bude ping. Jo, tak poběžíme a jsme tam. Přecházíme jezero. Musíme jít vyloženě mezi tyčema, protože vlevo i vpravo pár metrů od těch tyčí, ani ne pár metrů, pár desítek centimetrů je voda pod sněhem. Ale přesně to, čeho jsme se báli, že bude příliš vedro a bude to fakt průser přecházet ty všechny jezera a podobně. Prostě jak se zase trhá. Potkali jsme tam docela dost lidí, hlavně jako v začáteční a v konečné fázi, protože hodně lidí to chodí ne celý, ale prostě jenom jdou nějakých těch 100 km na začátku nebo něco podobného na konci. A hele, úplně jsem se jako podivovala tomu, kolik třeba jako postarších lidí tam chodilo, jo? Kolik prostě lidí generace našich rodičů a ještě starší, jo? Fakt prostě od 60 vejš. Asi takový jako nejsilnější zážitek byli dva Francouzi, Jean-Luc z François. Naše dva kámoše z Francie. Jsme na chatě večer, že jo to? A já slyším, že někdo hraje na nějaký flétny. Tak jsem se hnedka zmobilizovala, šla jsem se podívat. No a říkám, jejda, tak to je krásný, vy máte takhle flétny, jako já jsem taky muzikant a tak slovo dalo slovo, že jo, muzikanti prostě se kamarádí všude po světě. Tak říkám, no a oni na co hraješ? A říkám, já hraju na trombon a ten jeden, no tak to je boží, já jsem hrál na trombon 40 let a teďka už jsem starý, tak hraju na tubu, tak to si musíme někdy zahrát spolu, no a takhle začalo naše přátelství. Skvěle našláplí, skvěle jim to šlo, prostě neuvěřitelný kámoši, takže to bylo hrozně milý je potkat. Oni šli vlastně stejným směrem jako my a šli vlastně polovinu zhruba té cesty. Ten jejich úsek, jakoby, co oni šli, tak to má nějakých 200 kiláků, my jsme šli těch 450. To bylo úplně jako skvělý je potkat, jako no. Let my people go. Zna tady o tom severu Švédska se říká, že to je prostě jedna z posledních divočin v Evropě. No ne, prostě. Určitě to nebyla divočina a určitě to nebylo tak, jako, že jsme si říkali, no tak třeba jako pár dní nepotkáme lidi, viď, nebo tohle, to jako bude skvělý. No, tak to se stalo až v tom prostředku, kde opravdu moc lidí nechodí, protože to není zas až tak zajímavý.
jsem docela rád, že tady nejdem za týden třeba. Šplouchá voda, jo. První jarní den je za náma a my jsme tady asi v poslední možné chvíli, kdy to takhle můžeme ještě přejít. A ta první třetina, to je vlastně kolem toho Abiska, ta Fjällräven Classic, tak to je krásná trasa. Z Abiska do Nikkaluokta, kolem Kebnekaise, no a tam prostě bylo, já nevím, dalších 25-30 lidí možná, co tam šlo, nebo německý důchodci, jo. Jako jo, našlapaný, nadupaný, bylo na nich vidět, že prostě celý život sportujou a tohle. Jak jsem najednou potkala několik lidí, takhle jako docela rychle po sobě, který jsou jako v takhle dobré formě, v takovém věku, že jako je fajn vidět, že to jde, že to je možný. Jo, neuvěřitelně inspirativní. Pár kilometrů zpátky, tam máš prostě březový lesík, ale nevím, Česká republika. A pak najednou vylezeš, kousíček a tady. Pláň. Jako tam byly fakt místa, kde prostě, kde jdeš a najednou máš jako obří jenom sněžný pláně a vidíš jenom prostě ty velikánský hory kolem sebe. Nevidíš nic jiného. A já mám vždycky v tu chvíli úplně pocit, jako že jsem třeba na jiné planetě, jo, nebo něco takového. No tak třeba takovýhle momenty jsou úplně jako suprový. To přijde jako šláčkový. Šláčkový? Šláčkový hory. Jsme měli 200 ml benzínu na hlavu na den, ale tím, že bylo teplo, tak jsme ho samozřejmě za stolik nespotřebovali. No, ale roztápíš, no, 2 hodiny ráno, 2 hodiny večer prostě trávíš nějakým vařením, a protože ta dehydratace je obrovský nepřítel. Jo. Když nejsi dostatečně hydratovaný, tak neregeneruješ. Jo. A za 2, za 3 dny tě to doběhne strašným způsobem. To podceníš jednou, 2krát a doběhne tě to a může skončit. Máme to rozdělený. Jirka dělá takové ty důležité činnosti, jako zakopávání stanu, jak jsi říkal, a já třeba se starám o odpadky. Já myslím si, že ten stan jsme využili tak maximálně polovinu nocí, toho, co jsme tam spali. No. A nejhezčí noc byla pod Čirákem. To bylo skvělý. Takže po dnešní noci si budeme moct odškrtnout, že jsme strávili noc za polárním kruhem pod Čirákem. No. A koukali jsme na hvězdy, viď? A pak v noci mě Milátka vzbudila polární záře nad náma, no. Tak to bylo velmi poetický, jako no. To bylo krásný. Ale je to tam. Máme tady takový luxusní záhrad. Dneska je to nádhera úplná. Piknik na začátku března za polárním kruhem. Tadá. Tohle je dobrý. Sedím, že se nám to ještě nepředlo. Měli jsme expediční jídla od Adventure Foodu. Udělat to vegetariánsky není vůbec žádný problém. Hlady jsme určitě nedrpěli, jako no. Každý den sežereš 100 gramů ořechů, 100 gramů čokolády. A přesto zhubnej 7 kilo, jako no. Přijdeš se hubenej? Dávno hubenej se nebyl snad 15 let. Ježiš, to bylo skvělý. To byl nejhezčí zážitek celého čundru. Sámoška. My jsme tam naběhli, začali jsme házet prostě do košíku úplně všecko, jako. Já jsem možná naopak byla ještě trošku připravená na větší survival, víš? Takže mě možná překvapilo, jak je to tam vlastně, jak to není taková divočina, jak jsem si myslela, že to bude. Nebo jak se vlastně říká, že to je. Když se nerozložíme, jakože fyzicky, tak za 5 dnů bychom mohli být v Hemavanu. Myslím si, že to bude už jenom něco málo přes 100 km. A dneska se mě Jirka ptal, jestli už mám trošku krizi, a já jsem říkala, že už trošku jo. Jo, je to dlouhý, jsme rozbitý, jak nechci říkat co. Jsme hodně rozbitý. No, je to fakt dlouhý už, no. Je to super, ale jakoby nevýhoda je to,
Že vlastně je to tak náročný, že se člověk mezi tím nestíhá regenerovat. To vůbec no. Látka má natažený vazy na ruce. Nebo zánět šlach, nebo něco takového. Zánět šlach asi. No. Do toho mám úplně rozbitý nohy. Akorát mě bolí pravej nárt, nebo respektive za prstama. Ale to je přesně to místo, který ohejbáš vždycky, když prostě uděláš krok na té lyži. No a píchá mě tady někde za krkem, ale to už mě píchá asi týden. Protože? Krásný 20 stupňů. No, takže to je to náročný, no. Je to dlouhá štreka, těch 450 km je fakt jako dost, no. A s těma bobama. I když ty podmínky byly takové, jaký byly jiný, než jsem očekával, tak mě to naprosto nadchlo. To Švédsko mě nadchlo. Jo, ta odlehlost a rozlehlost toho Švédska, těch švédských hor, to nejsou Alpy, kde máš údolíčko a 10 vesnic v tom. Tady máš údolí a nemáš tam nic, občas nějakou chatu nebo něco takového. Už se skoro blížíme do cíle a já tady nebudu mluvit o plánech, já tady podotknu, že na nás padla velká nostalgie a že jsme takový na měko z toho, že se nám blíží konec. Že to máme ještě prostě minimálně 3 dny, vy. To je pravda, no. Ale stejně. To je fakt, ale... Prostě už je to závěrečná etapa, no. My jsme se blížili k cíli a říkali jsme si, nám už se to tak strašně krátí. Podívej se na to, my za chvíli budeme muset do civilizace. Čistého času jsme to šli 25 dní. My už bychom to došli třeba o den, o 2 dřív, jo. Vyprdli jsme se na to, zpomalili jsme si a přicházíme tam k nějaký chatě velký, že jo, a vychází tam týpek. No, tak se ho ptáme, jestli bychom se tam mohli ubytovat. Jako jasně, hele, pokoj si vemte, jaký chcete, tamhle je koupelna, tamhle je pračka, tady je kuchyň, jo, tak jako a ráno pospícháte. Říkal, ne, nepospícháme, máme za sebou strašnou štreku, takže si chcem trošku dáchnout. On říkal, tak jo, tak já přijdu nějak ráno prostě. No. Ani majitel prostě, no, tak tam jsou na to zvyklí takhle. Pustí prostě do baráku, neřeší nic, nechtěl žádný peníze, žádnou ID kartu, nic. Prostě Švédsko, no. To bude velká změna po těch 3 týdnech. Myslíš návrat do civilizace? Jo. Jo, víc. Co tam budeme dělat? No pojedeme rychle zase někam nahory, to je jasný. Jsem rád, že jsme ušli jako 450 km, to mi přijde docela dobrý. 25 dní prostě v přírodě, jsi úplně super. V podstatě mimo signál bomba, jako s holkou, kterou miluješ. Skvělý, prostě romantiárna, jako. Takový to vypnout na týden je samozřejmě lepší než nic. Ale dát si opravdu takovejhle jako, že si chvíli žiješ trošku v jiném prostředí, jinak než jsi zvyklý, to je jako podle mě úplně mega užitečný. Já jsem z toho úplně nadšený, no. Úplně se těším a jel bych znovu jako hned, okamžitě. Vůbec se mi nechtěl zpátky.